Takže nakonec jsem tady. A dovolte, abych se představil. Jsem něco jako poutník nebo vypravěč. Nebo spíš poutník a vypravěč dohromady. Jak je libo, vyberte si. Důležité je, že mnou se začíná příběh, který by jinak, beze mne, nevznikl. Protože někdo ho začít musí, rozumíte? A bude to příběh z dávných dob. Pánové v režii, připravte základní rejstřík zvuků. Hotovo? Takže můžeme doopravdy začít. To, co slyšíte, je krajina. Nádherná krajina. Zaposlouchejte se. To ticho. Takovou tichou panenskou krajinu mám rád. A tohle? Tohle je přece ptáček. Slyšíte? Ptáček si popiskuje na větvi, na stromě vrhou cikády. Klid. Ticho. A přece, pod tím vším a za tím vším je bojiště. Tady si lidi rozbíjejí hlavy šavlemi. Tady se střílejí z bambitek. Jsme vlastně na bojišti. Ale to ticho. Teď už i já bych sotva... Pánové, prosil bych o změnu bojů. Teď už bych i já sotva věřil, že tu donedávna bylo bojiště. Krev se vsákla, ozvěna dozněla. A tak je to všude. Ozvěna dozní, člověk zapomene. Člověku už se ani nechce věřit, že něco takového bylo vůbec možné. Krásná krajina. Měl jsem sice namířeno jinam, ale jak to tak vidím, jak to tak naslouchám. Pobudu. Někam se tady uklidím a pobudu. Giacomo! Giacomo! Marcello! Giulietto! No? Nevidíš je tam někde? Ne. Nahoře na louce? Ne. Nebo na stráni? Ne, nikoho nevidím. Tak pojď sem. Počkáme tady. No, a co když zmizeli? Kam, prosím tě? To je vidět, že je ještě neznáš. Neznám. Víš co? Raději ukaž, co jsi přinesla. Hm? Tak podívej. No. Sýr. Jo, sýr. To si Marcello pochutná. Olivy, Giulietto. Ty Marcello přímo zbožní. Mortadela. Cože, mortadela, no. Mortadela. Marcello se zblázní. A špek. To si Marcello pochutná. Ne, pozor. Marcello špek nesmí. Marcello špek nesmí? Ne. No. Ale miluje ho. A Giacomo? Giacomo špek smí. No. Ale nenávidí ho. Mi perdonáte. Bianco, a to všechno si musíš pamatovat. No, a ještě mnohem víc. Když popleteš tohle, nic se nestane. Jednomu z nich bude špatně, nic víc. Ale jsou jiné věci, Giulietto, které nesmíš poplést. No, to vidíš. Tak se dívej. Tamhle je jeden kopec, vidíš? Hm? Mm. A tamhle druhý. Aha. Mezi nimi, tam dole, řeka. Tohle je Monte Luca Capucinato. A tohle Monte Luca Capucinata. Mm-hmm. Tady vládne nějaký Giuliano, tady zase Alberto, ale o ty dva teď nejde. Ty si opakuj jenom tohle. Tamhle je co? Monte Luca Capucinato. A tam? Monte Luca Capucinata. Výborně. A teď pozor. Marcello je tam odtud a Giacomo zase tam odtud. Dobře. No? Giacomo, Marcello, no? Monte Luca Capucinata, Monte Luca Capucinato. Ale co je na tom tak důležitýho? Tak na tohle se mě neptej. To se zeptej. Já jenom vím, že ti, co mají na konci O, s těma, co mají na konci A, válčej už po staletí. A proč? Už asi ze zvyku, víš? No už jejich pradědečkové spoluválčili, taky dědečkové, tatínkové, no ale nikdy doma. To oni si vždycky někam vyjedou, tam si to pak rozdají a vrátějí se. No a tentokrát to bylo tady. Už je to skoro rok. A kdo vyhrál? Je, tak na tohle si, Giulietto, prosím tě, neptej. A proč? Ne, že by ti to neřekli, víš to, jo, ale on by ti každý řekl něco jiného. No, Marcello? Marcello by řekl, že jako vždycky vyhráli oni. A Giacomo? Giacomo? Ale vlastně ne. Oni ti prostě oba řeknou to samý, víš? Ono se asi o žádný válce nedá říct, kdo vyhrál. Takže jako v každý válce. Vyhráli oba. Já bych spíš řekla, že oba prohráli. Jako v každý válce. Dobrá, ale to už je rok. 11 měsíců a 23 dnů. Já to vím přesně. A poslední den ty jejich vojny, Giulietto, zajal v támhle tý maštali Marcello Giacomo. Marcello Giacomo? Jo, Marcello Giacomo a Giacomo Marcella. Giacomo Marcello? Zajali se, chápeš? Ne.
A teď tady jeden druhýho drží v šachu. Ale proč? Proč? Víš, co to pro důstojníka a šlechtice znamená zajmout jinýho šlechtice a důstojníka? No, povýšení, čest, slávu. Je to hrdina. Kdo? No kdo? Marcello della Torre dei Buon Fratelli. A ten druhý? Giacomo Campoforte della Signoria. No, to není hrdina. No, samozřejmě, že je. Jsou to oba hrdinové. Proč myslíš, že je tady tak dlouho živý? Krmila bych snad nějaký zbabělce. Dobrá, živíš je, dobře. Je. Ale co dělají? Ale Madonna, Mia, Giulietto, co by dělali? No. A proč by vůbec dělali? Vždyť jsou to šlechtici, ne? No dobře, ale tak jak tady žijou? No, jako dva vítězové a jako dva poražení. Jako dva věznitele a zároveň zajatci. Střídají se. Jeden den vyslýchá Giacomo Marcella, druhý den zase Marcello Giacomo. Marcello čeká na příchod svého vojska, ale Giacomo věří, že ti jeho sem přijdou dřív. Dovedeš si představit, Giulietto, jaká to bude sláva, až jeden z nich předá svého zajatce. Oba se na to těší jako malí děti, ale taky se oba občas pokusí o útěk. Cože? Jenomže jsou vždycky dopadeni. O útěk? No, proč? Proč? Ty se ptáš jako hloupá ženská. No ne, počkej. Já jsem se taky tak ptala. Povídám jim. Pánové, a proč se oba pokoušíte o útěk, když stejně víte, že jeden musíte hlídat toho druhýho? No právě. No. A řekli mi, k tomu nám velí důstojnická čest. Ne. Každý důstojník, jeli zajat, se musí pokoušet o útěk. A i když víme, že tyto pokusy jsou marné, pokoušíme se. Ještě nějaké proč? Ne, o nich už nic. Ale ty, Bianco, proč ty to děláš? Co? No vidíš, teď se ptáš jako chytrá ženská. No, tak mi taky jako chytrá ženská odpověz. Proč? Asi jsi věčný, krásný a marný ženský víry, že nakonec přece jenom přijdou k rozumu. Ti dva? Ti dva. A mužský vůbec. A ty tomu věříš? Ne. A v tom jsme jim právě my ženský podobní. I když víme, že ty pokusy jsou marný, pokoušíme se. A teď poslední ženská hloupost. No. O kterýho z nich ti vlastně jde? Co? No. A víš, že nevím. Cože? No možná, že jeden z nich k tomu rozumu přijde o něco dřív. A jak to poznáš? Zahodí šavli. Zapomene na to svý zbytečně dlouhý jméno a půjde se mnou do mýho mlejna, mlejt moje obilí, okopávat moje vinice a starat se o naše děti a vůbec. Začne žít tak, jak mužský žít má. No. A teď jsme na to dvě. A pamatuj si, Giulietto, pokud jde o ty dva, nesmíme my dvě nikdy stát proti sobě. Platí? Platí. Giulietto, pozor, slyšíš? To jsou oni? To jsou oni už do... Honem, schováme se. Učíkej, pojď. Pánové! A Bianca. Podívejte se na něj. Dědičný držitel stříbrné olivy. No. Trojnásobný nositel perleťové stužky za věrnost a hrabrost. Potomek de la Riveru a Setembriniu, pravnuk slavného Fabriciano di Gentile hrabě Giacomo Campoforte della Signoria, se dnes pokusil o útěk. Oh. Po 650. Oh, mamma mia, Giacomo. A opět marně. Bravo, Marcello, bravo, bravissimo. Marcello, vy z toho dopadl, že? Si. Můj obohočký Giacomo, on vás dopadl, chudáčku. Marcello, bravo. Vyprávějte, jak se vám to podařilo. Nebylo to snadné, Bianco. Zvolil si tentokrát způsob zdánlivě jednoduchý, ale současně velice rafinovaný. Schoval se za krávu. A ta kráva? Ta kráva šla. A on? Postupoval kryt kravou týmž směrem. Byl to způsob nehodný šlechtice a nedůstojný důstojníka, ale přiznávám, že se mu to málem povedlo. Bylo zapotřebí značného důvtipu z mé strany. Vyprávějte, Marcello, jak pak jste to zjistil? Spočítal jsem té krávě nohy. Oh, mamma mia, ovšem to mohlo napadnout jedině vás. Si. A kolik pak jste jich napočítal? 6. No ovšem. Ovšem to ještě nic neznamená, Bianco. V mém rodném kraji se narodilo tele, které mělo dvě hlavy. Řekl jsem si, když může být dvouhlavé tele, proč by nemohla být šestinohá kráva? Ale co mě přesvědčilo, dvě z těch nohou byly obuty. Podívejte se, jezdecké boty. Ano, tak teď teprve chápu, jak málo stačilo a útěk by se mu byl podařil. Si. Kdyby se byl totiž Giacomo Zul. No, chyba mi se člověk učí. Co vy na to, Giacomo? No, proč pak mlčíte? Stydíte se, že? No, já to chápu. Máte za co? A nebo chcete ještě něco podotknout?
chybí vám knoflík, hrabě. Knoflík? Ano, knoflík. Kdybyste byl vojákem mého pluku, dal bych vás pěkně svázat do koselce. Vázat se nebude, milý hrabě. Jednak nejsem vojákem vašeho pluku a jednak jste vy mým zajatcem. Ten knoflík, Bianko, ten knoflík mi byl učat šavlí jednoho kavalíra v bitvě u Paci. V bitvě, kterou jsme vítězně zakončili slavným ústupem. Ne. O ten knoflík se přišel při onom pokusu o znásilnění v Merkucii. Vzpomínáte na tu brunetu? Cože? Tak Merkucie? Bruneta? Ale, Marcello, co pak to slyším? Takže bruneta v Merkucii. Nebyla to snad Maria Bertolucci, co tam má hospodu? No. Ovšem, proč tu byste musel znásilňovat? Ne, Bianco, bylo to naopak. Ta dáma se pokusila znásilnit hraběte. Hrnuto. Ano, stalo se tak těsně před úsvitem v noci, když on se bláhově domníval, že vystačí s přednesem veršu. Yeah. No, stydíte se, hrabě? No, styďte se, že se nestydíte. A jak pak vy to víte, Giacomo? Já... Ano? Hovořil jsem s ním. Ale on hovořil. Ano, sotva odtáhli. Oni přišli jsme my. A zůstali jsme tam jaksi přes noc. Mm-hmm. To byla noc. No a ta dáma mi to vyprávila během toho... Během té noci. Díky, Bianco, díky. Prosím, mluvte dál, Giacomo. Ano, dál. Byla to noc. Ukázala mi toho hodně. A mezi jiným taky ten váš knoflík, milý hrabě. Stydíte se? No, styďte se. Máte za co? A kdo pak je tohle? Kdo to je? Pánové, já bych málem zapomněla. To je moje přítelkyně, Julieta. Julieta. My teď budeme, samozřejmě, když dovolíte, přicházet v obě. Julieta přinesla víno. Víno? Sýr. Olivy. Mortadellu. Julieto? Julieto, toto je hrabě Giacomo Campoforte della Signoria. A toto? Toto je pan hrabě Marcello della Torre dei Buon Fratelli. Julieta. A vy jste jaksi zdejší? Jo, zdejší. Zdejší. Mám tam nahoře malé hospodářství. Sama. Sama. To je ovšem... To ovšem je... To je ovšem... Jak to sam? Tak. Sama. Sama. To jako naprosto sama. Tak. Naprosto? A úplně sama. Sama. Ovšem, mám dva čeledíny. Ale ti večer odejdu dolů, do vesnice. A pak jsem tam sama. Sama? To ovšem musí být velice těžké, že? Tak. Ta samota? Ne. To stoupání. Stoupání. Jak pro koho, milý hrabě, jak pro koho, pokud by šlo o útok a o mne? Já to vyběhnu klusem. Santaluči! Pánové, a co trochu vína na to seznámení? Vína, Bianco, vína. Ne, přece, víte, dobře, že před výslechem nikdy nepiju. Před výslechem? Ano, dnes je středa, to znamená, že budu vyslýchat pana hrabite Giacomo Campoforte. Ne, dnes je úterý. Už úterý? Mm-hmm. Tak to tedy znamená, že... To tedy znamená, že dnes vyslýchám já vás. Tak. A v tom případě bych si trochu vína dal. Prosíme, tak. Ať žije Monteluca Cappuccinata. To. Ta? To. Ta? Ať žijí a vzkvétají, pánové, na jejich slávu. Signorina Julieta se možná domnívá, že v případě pana hraběte Marcella del Torre šlo jaksi o malé přeřeknutí. Chtěl bych ji vysvětlit, že tu jde o věc zásadní. Ta Julieta to ví. Já už jsem jí, pánové, vysvětlila ten zásadní rozdíl mezi oběma knížectví. Ano, ale přesto si myslím, že bych mohl nebo dokonce snad měl zpestřit její osamělé večery tím, že bych vám určité věci přiblížil. To by bylo krásné. Ano. Také já bych vám určité věci přiblížila. Výborně, že bychom si tedy jaksi určité věci přiblížili a během toho přibližování. Díky, Bianco, díky. Prosím. Během toho přibližování, že byste jaksi pochopila. Co? Ten osudný omyl, ve kterém se trvává tady pan hrabě a všichni jeho rodáci, když celá nesprávně, ano nesprávně, vyslovují jméno místa, které od nepaměti sluje Monteluca Cappuccinata. Jsem rád, že hovoříte o nepaměti, milý hrabě. Ano, od nepaměti je to možná Monteluca Cappuccinata. Ale pokud paměť sahá, pokud tedy sahá paměť, bylo to vždycky Monteluca Cappuccinato. Jo, tak.
pokud sahá paměť, no, myslíte-li tím ovšem svoji paměť, pak ovšem... Pak ovšem. Pak ovšem by se to mohlo zvát třeba Monteluca Capucinatu, Monteluca Capucinate, tiťa, joďo. O, prosím, jak je libo. A pánové, vy přece víte, že nesnáším násilí. Na tož pak krev. Práce zrovna, když odcházíme, pánové. Já se musím postarat o svůj mlejn, Julieta o svůj dobytek a pan Giacomo o pana Marcella. Výslech může začít, pánové, prosím. Arrivederci, Marcello. Arrivederci, Giacomo. Arrivederci, Giacomo. Ciao. Arrivederci. Arrivederci. No prosím, prosím, pojďte. Arrivederci. Tak. Jestliže mi dáte slovo šlechtice, že se během výslechu nedopustíte žádných nepředložeností, můžete být vyslýchán bez pout. Slibuj to obden. Ale dnes, jo. Dnes za sebe ručit nemohu. Prosím. Posaďte se. Děkuju. No, tak tedy. Držitel stříbrného poutka za neochvějnost a... Mužnost. Důstojník první legie knížecích kavalierů a člen osobní stráže jeho jasnosti, hrabě Marcello della Torre dei Bonfratelli. Ano. Píše verše? Ano. To má být výslech? To je výslech. A to tedy znamená, že ptát se budu já. A já se ptám. Psal jste tohle? Ano. A můžete mi vysvětlit, co to je? Vysvětlit? Vysvětlit vám to mohu. Otázka je, jestli to pochopíte. To je báseň. Výborně, o čem? No, to je část velkého cyklu, ve kterém bych rád přirovnal člověka k přírodě. A naopak, celek se bude jmenovat Živly. A tohleto, to je o vzduchu. O vzduchu? Slyšel jsem dobře o vzduchu. Ano, vzduch, jeden ze čtyř živlů. No, výborně, o vzduchu. Vy víte, že o umění leco svým. No. A i kdybych nevěděl, umění obdivuji. Ale... Ano, umění je nám třeba, ovšem, umění, že? Co? Ano. No, vy chcete srovnávat přírodu s člověkem, vy říkáte živly. Já to vidím takhle. Příroda je příroda a člověk je člověk, že? Ano. Tráva například je zelená, člověk může být všelijaký. Trávu musíme malovat zeleně. Člověka můžete malovat všelijak, ale nemůžete člověka namalovat zeleně, že? Co? Ano. No tak to vidíte. Ono nestačí umění pouze dělat. Ono je nutno o něm taky přemýšlet. To jo. A odpovědně. A vy tady vzduch. No, ponechme stranou, že je to umělecky zcela pochybené, že? Nejsme tady kvůli nějaké estetice, ale ono je to podezřelé. Podezřelé? Ano, podezřelé. Budete se divit, já totiž uvažuji. A píšete verše, prosím, proč ne? Že jste se nějakou tu básničku naučil, abyste mohl okouzlovat venkovské paničky. Co chápu? Poslyšte, například tu hostinskou v Merkuci, co? Ale to, co jste jí tam říkal, to nebyly vaše verše. Ne, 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 hrabě. Ovšem rozhodující byl přednes. Výborně, výborně, dovedu si představit, jaký to musel být přednes, když ona se potom na vás sápala. Hrabě, poslyšte, poznal jsem ji a řeknu vám, děkujte nebi, že jste přišel. Co? Jenom od Knoflík. No, promiňte. A tohle? To jsou vaše verše? Ano, moje. Výborně, takže vy to přiznáváte. Naopak, já se tím chlubím. A právě nad nimi jsem si položil tu otázku, proč vy vlastně píšete básně. Právě nad nimi jsem pojal to své podezření a nad nimi jsem učinil velmi, velmi zajímavý pokus. Pokus? Ano, jaký pokus? Sestavil jsem první písmena všech veršů a vida. A vida co? A vida, ona to není báseň, ona je to zpráva. Zpráva? Ano, zpráva, nepokoušejte se zapírat, nezapírejte se pokoušet. Chytil jsem vás, mám vás, je to zpráva. Počkejte, zpráva, jak to zpráva, o čem? Nebo zkrátka, proto, hergot, sakra, sundejte mi ty pouta, já když nemůžu hýbat rukama, já nemůžu mluvit. No, prosím. Tak mluvte, mluvte, přiznávejte. Takže vy jste sestavil první písmena všech veršů a vyšlo vám co? Nic. Ano, nic, nesmysl, blábol. To tedy znamená, že ta zpráva je zřejmě
Šifrovaná, že? Šifrovaná? O nebesa, takový starý trika, já to měl spolknout, tak co přiznáváte to? Ne, v našem rodě, milý hrabě, se ještě nikdy nikdo k ničemu nepřiznal. Jsme tvrdé hlavy, my delatoreové. No, dobrá, dobrá, jeden důkaz tedy nestačí. Já znám tyhle panáčky, co se hroutí teprve pod tíhou důkazu, přidám další. No, co je tohle? To je kresba. To je vaše kresba? Ano, moje. Aha, a co znázorňuje ta kresba? To nepoznáte. Ne, ne, ne. To je olivový strom. Jo, tá. Ano, správně, olivový strom. Ano. Podívejme se. A podívejme se jinak. Co když ten papír obrátíme tak i tak? No, co je to teď? Co vidíme proti světlu? Olivový strom z druhé strany. Ovšem kořenama nahoru. Hrabě, nepokoušejte mou svatou trpělivost. Tohle to je větev? Ano, a tohle taky, tohle taky, tohle taky. A tyhle čárečky, tyhle čárečky. To jsou listy, listy. Listy, tak já vám povím, co to je, hrabě, to je... To je mapa. Mapa? Ano, to je mapa tohoto údolí. Tahle větev, to je řeka. Tyhle čárečky, to jsou domečky. A tohle, to jsou vinice, co? Ale ne, to je kůra, to je kmen. No tak, ona je to kůra. Hrabě, varuji vás. Nesnažte se ze mne dělat idiota. Nikdy se nesnažím dělat to, co příroda už sama vykonala. No, co já už viděl obrazů, co my jich jenom máme doma. Ano, co předek to obraz, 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 obraz. Ale tohle, to je mapa. Ano, to je mapa, mapa, mapa. Výborně, takže vy si tu obkreslujete údolí, co? A nepřítel bude informován, že? Nepřítel. Ovšem, že nepřítel, pro koho byste to jinak dělal? Ale poslyšte, nepřátelé, úhlavní a jediní nepřátelé jsme pro vás my. To jo. Takže vy pracujete pro nás? Pro vás, hrabě, nikdy. Takže proto ty šifry, proto ta oliva. Vy si myslíte, že nám budete podávat zprávy a my, že je nerozluštíme, co? Zmatek do našich řad, nejistota a rozvrat, to jsou ty vaše metody a cíle. Konec výslechu. Prosím? Prosím, slyšel jste. Celá. Konec výslechu. Tak, tak. Nejvyšší čas. Tak, tak, tak. Je, košíček. Koší. Co pak tam máme? Solvárel, čárel. Koukněte se víno. Víno, ano. Olivy. Jaká hrabě. A sýr. Sýrček. No. Hrabě. Ano. Jaký je sýr? Giacomo. Výborně. Výborně. A ještě lepší bude za týden. Nebude. Já vám říkám, že za týden bude lepší. No, byl by možná lepší, ale nebude. A proč by nebyl? No, já vám řeknu, no. Že já, co? No. No. Hrabě, vy jste ho snědl. S vámi, jak vidím, se proleželo síra nedočkám. To se nemůžete trochu ovládat. Ne, já se znám. A jak narazím na sír, tak se neznám. Já, koukejte, hrabě. Co pak? Špek. Špek. Odporná věc. Dejte ho sem. Kde pak ani nápad. Povídám, dejte ho sem. Vám? Nikdy. Bylo by vám zle. Jak je pak bylo by, bude mi zle. Dejte sem ten špek. Ne, nedám. Dám vám všechno, ale špek nikdy. Dejte mi ten špek. Abych vás zase potom musel ošetřovat. Abych musel poslouchat ty vaše nářky, to vaše úpění. Abych pak zase slyšel, že špek už nikdy. Dejte mi ten špek. Ne, nesmím. Hrabě, minule jsem vám musel přísat, že špek už vám nikdy nedám. Ta přísaha neplatí. Proč by neplatila? No, byla na vás vynucena v přechodném pominutí smyslu a kromě toho byl jsem spit do něm. Ne, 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 to nebylo přechodné pominutí smyslu a nebyla to němota. Mluvil jste více než kdy jindy a já byl střízlivý a já jsem přísahal. To přísahu zruším. Jak? Vezmu vám ten špek násilí. Leda tak. Prosím, hrabě, prosím, je váš. Tak. Hrabě, ale měl byste to zapíjet. Aha. Špek chce bejt? No, zapíjenej. Jo. Zaskočilo vám, že? Nice. Jestli pak mi bude zle. Jaké pak, jestli pak? Samozřejmě, že vám bude zle a bude vám ještě hůř. A hrabě, možná dokonce, že vám bude nejhůř vůbec.
budete volat Madonu i ďábla, budete volat všechny svaté a budete volat mne. Hrabě, já teda nevím, jestli se dostaví Madonna, ňábel nebo všichni svatí, ale vím zcela určitě, že já se vám, hrabě, nedostavím. Já ne. Zapijejte to, hodně to zapijejte. Na vaše zdraví. Na vaše zdraví. Ne. Naopak na vaše. Za chvíli to budete potřebovat. Tak tedy, Giacomo, na naše zdraví. Asi, počkejte. No? Asi budu... Co pak? Asi budu zpívat. Ne, proboha, Marcelo, ne, ovládejte se. A to se vám řekne, ovládejte se. Zpěv, tryská značení. A když je člověk nadšen, zpívat prostě musí. Hrabě, co ještě pak? Kousek špeku. Co pak špek? Tak, ještě kousek. No, ono vás to nadšení přejde. A tak, já vám rozumím, hrabě. Vy tím chcete říci, že moje nevolnosti vám přece jen milejší než můj zpěv? Ne, hrabě, ne. Já s vámi cítím v každém případě. No. Ale ve vašem zpěvu je něco, řekl bych, něco... Tak vidíte. A proto člověk zpívá. Yeah. Člověk musí vyspívat to, co nemůže vyslovit. No, ano, to chápu, ale hrabě, napřed to zkuste. Ano. No, jenom to zkuste. A co? Vyslovit. A hrabě, zkuste to napřed vyslovit a když vám to nepůjde, prosím... Tak já vám to řeknu, hrabě. Jo. Víte, já jsem si vždycky přál takhle žít. Jak? No tak. Tak, jako žijeme tady. Podívejte se, Giacomo. Krásný kraj. Dobrý víno. Dost masa, síra, špeku. Tak to vidíte, hrabě, vidíte a vy píšete básničky o vzduchu. A ještě nikdy nikdo nenapsal báseň o špeku. Ne, nikdo? Ne, nikdo. A co sír? O síru ano? O síru taky ne. Sír by se rozkládal i v básni. A poezie nesmí smrdět. Jo. Tedy neměla by. Jo. Takhle se mi tady žije dobře. Giacomo, vám to řeknu. Já vám to řeknu. Já to tady beru jako prázdniny. Jo, je to prázdniny. No výborně, hrabě. No. A já snad ne. Ne, počkejte, no. Ještě líp. Jo. Chodil jste někdy? No. Do školy? No, dovolte, já nikdy. Moji učitelé chodili za mnou. Počkej, to je samozřejmé, ale utíkal jste jim někdy? Vždycky. No, vidíte. Hrabě, tomu se říká chodit za školu. Chodit za školu. A my jsme tady vlastně za školou. Nádherný pocit. Madonna mia, nádherný. Pořád, abych tam něco... Víte, pořád ode mě něco chtěl. Jo. Úkoly, co? No jo, úkoly, sečítat ovce, dobytek, sklizeň, dluhy, sňatek. Cože? Jo, chtěli ode mě sňatek. Chtěli, abych si vzal jakýsi obnos. Značný obnos, to prosím, ale obnos. A vy? Já nejsem špatný člověk, Giacomo. Marčo, vím. No, vím, ale vím. Občas upadám do trudnomyslnosti. Víte, kdykoliv jsem počítal ovce, dobytek, sklizeň, dluhy, vždycky jsem upadl do trudnomyslnosti. A chtělo se mi zpívat, víte, já kdykoliv upadám do trudnomyslnosti, vždycky se mi chce zpívat. No a víte, ať dělám, co dělám, ať počítám, jak počítám, tak těch dluhů bylo vždycky víc. Víte, ono se řekne, hrabě. I vy mi říkáte, hrabě. Jo, to je pravda, hrabě. No, ale ono je to nevalné. No dobře, a co ten sňatek? Jo, sňatek, no, viděl jsem ji jenom jednou, takhle z dálky, no. No a? A upadl jsem. Cože? Do trudnomyslnosti. Proboha. No, i teď. Ne. I teď, jako kdybych ji viděl. Marčelo, zaplašte to, zpamatujte se, to je přelud. Ne, já ji vidím a já zaspívám. Ne, Marčelo, ovládejte se. Já zaspívám. Kterou? Tesknotu. Ne, proboha, ne. Tesknota moje černá, jako kláda z jara na záda mi padá. Ne. Z jara na záda, ne. Kláda to černá ne, tady já nebudu. Mi padá. Ne. Kláda ne. Z jara na záda, Madonna, jako tesknota mi černá ne. Mi padá.
Vy? Giacomo. Ano, já. Dobrý večer, Julieto. Dobrý večer. Čekala jste snad někoho jiného? Ne, ale nevěřila jsem, že přijdete. Oh, to tedy znamená, že jste doufala, že přijdu? Ne, to jsem neřekla. A co vám to bránilo, co vám v tom brání, řekněte to. Jste prudky, Giacomo. Ano, že ano, všichni jsme tací, my campo forte della signoria, všichni jsme tací, tací prudci. Je to sem daleko, co? A to stoupání. Giacomo, jak to, že nejste zadýchán? Ten, kdo létá, se nemůže zadýchat. A každý toužící, Giulietto, každý toužící má křídla. A váš přítel, Marcello. Chcete snad říct si můj nepřítel? Váš nepřítel, Marcello. Spí? Kéž by spal, ale on žvaní. Oh. Ano, žvaní, žvaní o sklizni, žvaní o dluzích, žvaní o nějaké ženě, kterou by si měl vzít, a ještě k tomu všemu zpívá. Ach, Giulietto, já se topím v bahně těch jeho banalit. A najednou vy. Najednou jste tady vy. A Bianca? Ne, najednou jste tady vy, jenom vy. Já? Ano, ano, vy jste všude. Od chvíle, kdy jste opustila náš příbytek, vás vidím všude, všude, všude. A od té chvíle mám jediný sen. Sen? Ano, sen. Možná, že příliš smělý, ne, ale ne. Co na tom? Víte, Giulietto, člověk je člověkem teprve ve dvou. Ano. Samota je slabost. Spojení dvou lidí, to je síla. Ano, Giacomo. Ne, nepřerušujte mě, nevíte, vy nemůžete vědět, kam mířím. Mám už dost toho osamělého tápání. Jsem sám. Ano, jsem sám. A přitom cítím, že by stačilo vstáhnout ruku a sevřít prsty. Giacomo. A měl bych. A mám. Co jsem mi ti chtěl, co mi ti chci. Trochu vína? Myslím, napřed trochu vína a pak... Proč ne? Přinesu je. Ne? Ne. My je přineseme. Marcello! Tesknota moje černá, je buklá, rozjarnatá, Bianca. Giacomo, je tady Bianca, Giacomo! Marcello! Giacomo! To mě je zle. Vy nesnášíte špek, Marcello. A jedl jste ho, co? Jedl, Bianco, jedl. Tak honem sněste ještě tohle. Co to je? No neptejte se a sněste to. To je kytka. Já nejím kytky, nejsem vůl. Ne, a špek jíte, co? Tak co jste? Tak to sem dejte. Ale to nic, Marcello, za 3 minutky vám bude dobře. Ale kde je Giacomo? Giacomo! Nekřičte. Tam stejně nedokřiknete. Tam? Kam tam? No tam, nahoru, do malého sedla, do kopců. A on šel? Jo, moment. A jak vy to víte? No vím to, Abasta. Ale Bianco, ale Bianco. Počkejte, Marcello, počkejte. Vy jste básník, že? No. A vy víte přece dobře, že v básni se musí slova rýmovat. Ano. Rým, to jsou 2 slova. Ani to nejkrásnější slovo nic nezmůže, když je samo Marcello. Ano. A já jsem sama, Marcello. Ano. Já jsem sama jako... Jako já. Ano, Marcello. Jako vy. Ano. I vy jste sám. Ano. Podívejte, já mám 2 ruce. Ano, Bianco. I vy máte jenom 2 ruce. Udělají toho hodně ty 2 ruce, ale 4. Marcello, 4 toho udělají víc, Bianco, mnohem víc. Bianco, ano, vy si myslíte. No. Vy totiž věříte tedy, bylo by to vůbec možné, že byste chtěla, že byste byla ochotná. Ano. Tedy upřímně řečeno, Bianco, uvažoval jsem o té... O té možnosti. Ano, správně, ale já jsem o ní uvažoval spíš jako o nemožnosti. Já jsem se bál. Ale nebojte se. Já svěřím se vám. Ano. Já vám prozradím své tajemství. Svoje největší tajemství, svoji naději, kterou tady žiju. A co trochu vína? Vína teď? No, myslím napřed trochu vína. Napřed, ano, to a pak. Ano, a pak. A pak. A pak.
Ale počkejte, počkejte, Bianko, jste si jista, že... Ano, Marčo. Počkejte, nevíte, na co se vás ptám. No. Jste si jista, že se Giacomo hned tak nevrátí? Dřív než ráno tu nebude. Neznáte Giacomo? No, ale znám Julietu. Oh, bravo. Bianko, bravo. Bravo. A teď, a teď. A teď. A teď. A teď. A teď mi řekněte, co vidíte. Váš pokojík, Marcello. Ano, Bianko, ano. Vaše ložničko. No, správně. Dál, dál. Vaše lůžko, Marcello. Dál, Bianko, dál. A dál? Dál, rozhodněte se pořádně. Dál už nic. Podívejte se pod lůžko. Co tam je, Marcello? Kdybyste ten kavalec odhodila stranou a podívala se pod ty hadry, našla byste tam otvor. Otvor? Ano, chodbu, tunel, rozumíte, možnost úniku. Giacomo o tom nemá nejmenší tušení, kopu to už 8 měsíc. Cože? Jde mi to pomalu, Bianko, ano, máte pravdu, 4 ruce mohou víc, 4, pochopte to. A když tedy chcete, když souhlasíte, když jste mi jaksi sama nabídla své síly, celá akce by se urychlila. Jaká akce? Můj útěk, zmizel bych, došel bych po své vojáky a vrátil se s nimi pro svého zajatce. Ale pro Giacoma. Pro hraběte Giacoma Campo Forte della Signoria. Počkejte, Marcello, počkejte. Prosím. Ještě jednu otázku, ano? No. Takže vy ten tunel kopete už 8 měsíc. Teprve 8 měsíc, Bianko, měl jsem začít dřív. Ale proč? Byl bych už dál. A ne, já se ptám, proč ho vůbec kopete? Je? No například teď. Teď můžete klidně odejít, no? No tak běžte. No tak si běžte pro ty svý vojáky. Bianko, to nemyslíte vážně? Jo. To bolí, Bianko, to bolí. Ale ano, já chápu. Jste žena. Půvabná žena, to prosím, ale přece jenom žena. V dějinách vojenství, milá Bianko, jsou přečetné příklady nejrůznějších útěků. A každý, rozumíte, každý je spojen s důmyslem, námahou a nebezpečím. A při své cti vám slibuji, Bianko, že vstoupíte do dějin vojenství. Vstoupíme tam oba. Ruku v ruce a bok po boku. Tak jako bok po boku a ruku v ruce budeme ode dneška kopat ten tunel. No já nevím, já jsem ještě nečetla dějiny vojenství. No. Taky jsem ještě nikdy nekopala tunel. Ale já si myslím, že takhle. Ano. Ruku v ruce se nám bude kopat blbě. Tak napřed trochu vína, co? Já vám dám napřed. Já vám dám trochu. Tak tomuhle já říkám sklep. No, potřebovalo by to mužskou ruku. Jako všechno tady. Tak napřed trochu vína a pak co? To vy byste měl vědět. Co pak? No, já bych věděl. Já bych věděl, jenom kdybych věděl. Co? Julieto, v životě je mnoho věcí všedních, povrchních, banálních, laciných a prostých. A jen málo věcí velkých a svatých. Ano, ano, říkal jste tam dole u vás, že byste mi chtěl některé věci přiblížit. Tak, tak, Julieto, co je pro vás velké a svaté? Láska. O, výborně, výborně, Julieto, ovšem, že láska. Upadla vám šála. To nevadí. Velmi dobře říkáte láska. Já vím, teď to nevadí, ale k stáru byste to poznal. Julieto, to tedy znamená, že byste city nedovedla předstírat. Předstírat lásku? Nikdy. Oh, výborně. A co zájem? Dovedla byste předstírat zájem? Ale... Myslím tím pochopitelně zájem milostný. Ale proč? No, dejme tomu, že by to bylo potřeba, že byste tím něco zachraňovala, něčemu sloužila, něčemu, co milujete, rozumíte? Svaté věci. Například Judita, znáte historická postava Judita? Judita, ovšem, že znám. Pekařova žena. Velmi historická postava. No, ne, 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 já mám na mysli jinou Juditu, víte? Tu, co vstoupila do dějin. Ano, ano, pokryta slávou do nich vstoupila a stala se nesmrtelnou, protože usekla Holofernovi hlavu. Mamma mia, proč? Proč? Holofernes byl nepřítel. Mocný a silný, byl marné proti němu zápasit zbraněmi. A tak tam, kde selhali muži, nastoupila žena. Ano, žena. Žena křehká, něžná, krásná a vášnivá. Julieto, chápete tu situaci? Ano, ano, chápu. Výborně. A právě proto jsem přišel. Ano. Ano. Trochu něčuje to. Trochu ohně do těch vašich temných očí. Tak, tak, ano, tak, to je ono. A teď pojďte. Pojďte, čuje to pomaloučku vpřed. Ještě
Jako růček, tak, stačí. Děkuji. Vaše dlaně voní levandulí a rozmarínem. Vaše ústa se chvějí. Ano, to je přesné. To je přesné, to je velice působivé. Výborně, znám ho. A dovedu si představit, co to s ním udělá. Koho? Kdo? S kým? O kom to mluvíte? O Marcellovi. Je to snílek, Julie, to chápete? Píše básně. Marcello, a já? No. A co já? Půjdete k němu s trochou něhy, s trochou ohně v těch vašich temných očích. Jako před chvílí, jako Judita. Vstoupíte do dějin, Julieto. Ano, pokryta slávou do nich vstoupíte a stanete se nesmrtelnou jako Judita. Ano. Tak tedy jako Judita. Tak. Ráno ji tady máte. Koho, co? Co? Marcellovu hlavu. Ne! Proboha, ne, hlavu, ne! Ne, tak co tedy vlastně chcete? Mám snad celou noc poslouchat jeho recitaci a kránu mu urvat knoflík. Ne, Julie, toto ne. Tak o co vám jde? O klíč. Vy z něj musíte dostat ten klíč. Klíč? Od čeho klíč? O, šifrovací klíč. Já musím rozluštit ty jeho tajné zprávy. Já musím mít důkaz. Já musím mít víc, než má on. Víc, než má on? Ano, on má mne a já mám jej. Oba jsme šlechtici, oba důstojníci. Prosím, to je krásná kořist pro oba. Ale já budu mít víc, když dokážu, že on je špion. Ach tak, pochopila jsem. A pokusím se tedy jménem té vaší svaté věci. O trochu něhy. Děkuji, Julieto, děkuji. Budu vám do smrti zavázán a kdykoliv navštívím tento kraj, stavím se pochopitelně za vámi, pokud mi to ovšem mé povinnosti a můj eventuální titul dovolí. Budu totiž patrně povýšen a v určitém postavení už člověk nerozhoduje sám za sebe. Snad není. To se povedlo, Julieto. To tak tohle, že říkal? Přesně tak. Tak to mi úplně stačí. Já totiž byla dole, víš? A tam to bylo totéž. Doslova totéž. Tak co? Ještě věříš, že přijdou k rozumu? Julieto, co my vlastně víme o mužským rozumu? Ten je dál než rozum náš. Daleko dál. Myslíš? A proto jim bude trvat mnohem díl, než k němu přijdou. Třeba ani nechtějí. Třeba chudáčkové ani nemůžou. Je to asi marný. Počkej, Bianko. No. Leda? Leda co? Bianko, když někdo k rozumu přijít nechce, nebo nemůže, je to ještě jedna možnost. A jaká? K rozumu ho přivést. Za ruku? Za ruku, za jímec, za vlasy, za ucho, za nos, za... Zadrž, Julie, toto stačí. Takže ty myslíš, Já myslím, že bychom je tedy k rozumu mohli přivést. Mužský vůbec? Ale ne, tyhle dva. Dobře, ale jak? Judita. Víš, kdo to byl? No to vím. Judita a Holofernes. No. Moment, ty bys chtěla... Ale prosím tě, Bianko. Tak. No nejde o to, aby o hlavy přišli. No. Ale aby je ztratili. Jo, takže to znamená... To znamená útok. To znamená tak trochu vstoupit do té jejich hry a použít i jejich zbraní. Bianko, za týden tu budou rok. No to je nejvyšší čas. Nejvyšší čas zaútočit. Jo. Platí? Platí. Dobré jitro, hrabě. Dobré, skutečně dobré. Když se hned po ránu člověk setká s tak statečným šlechticem, jako jste vy. Tak. Mělo by se snídat. Mělo. Tak. Ale nebude. Co? Nejdou. Nejdou? Co to znamená? Vždyť vám to říkám, že se nebude snídat. Ale to vím, ale co znamená, že nejdou? Už tady nebyly 5 dní a zásoby pozvolna mizí. Mizí? Pozvolna? Díky vám. Hrabě, díky vám už zmizeli a rychle. Takže co? Takže hlad. Ale podívejte se, hrabě. Tady je jabko. Malý, tvrdý, zelený. A patka chleba.
No, taky. Malá, tvrdá, zelená. Je, podívejte, a kdyby se slily zbytky ze všech lahví, bylo by víno. No, je. Podívejte se, Giacomo, tady je sejra, tady je kousek sejra. Pozor, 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 to je ten, co jsme nalíčili na myši. Jo, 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 ten, ale oni ho nesežrali, tedy podívejte se, nesežrali ho celý. Ukažte. No, podívejte, kdyby se ty ohlodaný kraje ukrojili, jo, krájejte, hrabě, krájejte, jestli nepřijdu ani dnes, vydáme se za nimi. Počkejte, počkejte, a nebude to ponižující? Ponižující to být nesmí, jsou to přece dámy, Marčo, krájejte. Já myslím, jestli to nebude ponižující pro nás. Pro nás to ponižující být nemůže, jsme přece šlechtici. Jo, a dojídáme to, co nesežrali myši. Hrabě, koukejte. Co pak? Co myslíte? Dala by se uvařit tamhle ta torna? No, dala, ale trvalo by to týden. A kdyby se pekla? Na čem? Povězte mi, na čem? To chce tuk, jo? A stejně bychom ji museli napřed oholit, protože ty chlupy by nám zvedly žaludy. Mimochodem je pondělí. No, a co? To znamená, že dnes vyslýcháte vy mne. Ale ano, správně. Málem bych zapomněl. Tak tedy. Vážený pane hrabě, jestliže se mi zavážete čestným slovem šlechtice a důstojníka, že se během výslechu nedopustíte nějaké nepředloženosti, můžete být vyslýchán bez pout. Slibuji. Výborně. Tak tedy. Hrabě Giacomo Campoforte della Signoria? Ano. Tak tady máme záznam. O čem? To byste rád věděl, co? Ale ptát se budu já. To je zajímavý záznam. To je otázka? Ne, to je fakt. To je důkaz. Důkaz o čem? Řekl jsem, že ptát se budu já. Já jsem vyslychající a vy jste vyslychaný. Vy mlčte. A odpovídejte. Ano. Ano. Ano, to je podle vás odpověď. Tomu vy říkáte odpověď. Já. Počkejte, a nebo je to přiznání? Tak vy se přiznáváte. Já totiž především jaksi pořád nevím, o čem mluvíte. Aha, vy nevíte. Ne. No jo, my nevíme. Ne, nevím, no jo, ono to sedí a neví. Ne. A kdybych mluvil nahoru a dolů, vy vědět nebudete. Nebudu. Já vám to řeknu, vy totiž vědět nechcete. Tak tedy jinak. Je tohle vaše brašna? Je. Jo. A tahleta je moje? Ano. Tak, když jsem vás tady před rokem zajal. Když jsem tady před rokem zajal já vás. Když jsme se tady před rokem zajali, tak. Slíbili jsme si, že nábojů, které u sebe máme, nepoužijeme, že nevystřelíme. Ano. Kolik těch nábojů jsme měli? Každý 3. Správně. A kolik jich máte vy? Já? No? Já mám 2. Tak. A můžete mi říci, kde je ten třetí? Kdy, proč a na co jste ho vystřelil? Nevystřelil jsem. Nevystřelil. Takže ten náboj se rozpustil, roztál, vypářil, že? Ne, rozebral jsem ho. Cože? Dělal jsem pokus. Pokus? Ano, pokus. Jaký pokus? Můžete mi to vysvětlit? Vysvětlit vám to ovšem mohu, no, ale pochybuji, že to pochopíte. No, pokuste se to vysvětlit a já se pokusím to pochopit. Dobře tedy, byl to vědecký pokus. Mohu vám říci, o co mi jde. Jo. Ale postupy vám neprozradím. No prosím. Pokouším se vynalézt střelný prach. Střelný prach? Ano. Ale ten přece vynalezl ten... Ten byl přece vynalezen dávno. Dokonce pradávno a má celou řadu možností a výhod, ale... Má jednu nevýhodu. Nevýhodu? Jakou nevýhodu? Výstřel, chápete? Výstřel je slyšet, že? Ano, slyšet? To je šlupka, hrabě, to je náramná šlupka. Vidíte, no tak vidíte. A já pracuji na novém objevu. Střelný prach? Nelučný. Ne. Ano. Zásadní obrat v celém vojenství. Představte si, jo? Nikde nic. Ticho ptáček si popiskuje na kvetoucí haluzi a hle... Voják se kácí. Se kácí. Odkud to přišlo, nikdo neví. Kolikrát je nepřítel výstřelem upozorněn, že letí koule. Já. A co udělá? Uhne. Ano. Války se zásadně změní. Pták na haluzi cikáří v korunách vzdálený zpěv a hle, je po nás. Je po nás. O to se musíme snažit, my lidé, poličtit války. Spávně, ano. Pochopte, Marčelo, že i nepřítel je člověk, ano. Že? Nebo snad nejste, jsem, co? Samozřejmě, že jsem, ale ne vždycky. Teď ne, teď jsem důstojník a teď neznám bratra, natož pak nepřítele. Ale... pojďte sem. Ano. Giacomo, mezi námi, jo? Jak jste s těmi pokusy daleko? Mezi námi? Ano? Jsem prakticky hotov. Ne. Ano, mohu vám ukázat výsledek. Ne. Ovšem postupy
postupy vám prostě neprozradím. Ne? Ne. Takže vy máte tedy náboj? Už ano, já mám náboj. Mám náboj, který může být vypálen v naprostém tichu. A můžete mi to předvést? Rád. Oh. Velmi rád. Ovšem postup výroby ano. Ze mne nedostanete. Co to bylo? Slyšel jste? Ano, slyšel. Giulietta Bianca. Giacomo, kostky. Znám, jsou vršeny. Ne, kostky na stůl. Dále. Dobrý den, Bianco. Dobrý den, Giulietto. Giacomo, podívejte se, košíčky přinesli. Okamžik dohrajeme hru. Oh, samozřejmě. Jistě. Házíte hraběn? Co to? No, vrhněte. A tak, jdete to sem. Osm. A prvé jste měl kolik? Prvé jsem měl 11. Takže to máme 8 a 11, 12 a 8, to máme 11 a 8. Správně, to máme 11 a 8. A teď házíte vy hraběn. Ano. Tak, prosím. No. Tak. A? 9. 9. 9. A 9 a měl jste kolik? Předtím jsem měl 10. 10. Takže to máme. Co pak to máme v těch košicích? Tak to máme jubileum. Výročí. Dneska jste tady právě rok. A to je důvod k oslavě. A tak jsme si mysleli, že by se měl uspořádat večer. Večer, no teď ráno, to je pěkná blbost. Večer. S hostinou. S hostinou, hned teď. To je nápad. Takže to rozbalíme. Takže to rozbalíme. Chceš o to rozbalit, to klidně můžete, ale co s tím teď ráno? Ono se to dá totiž použít jenom večer. Jenom večer, no to bychom se na to podívali, co? Ne, to se na to podíváme. Tak to se na to podívejte. Co to je? Co to je? Lampiony, girlandy, prostě výzdoba. A hostina. Ale teď ráno, Marcello, to by přece byla blbost, ne? Už večer, vy to tady zatím všechno krásně vyzdobíte. Vezmete si svoje uniformy. No, my si taky vezmeme nový šaty, vy, Giulietto. A pak to tady oslavíme. Arrivederci, Marcello. Arrivederci, Giacomo. Arrivederci, pánové. Arrivederci. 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 Lampion. Svíčky. Giacomo, co myslíte? Jak dlouho by se taková torna pekla? Není na čem. Sám jste to prvé říkal, chtělo by to tuk. Tuk by to dostalo. Ty svíčky v těch lampionech jsou lojový. Hrabě, no. Torna na loji. Fuj. No. A pak do večera by to stejně nebylo a slyšel jste, večer bude hodokvas. A hodokvas možná bude, jde o to, jestli budu já. No nic, já se tam vydám. Ano, já vylezu do toho malého sedla a já se tam najím. No jo, přejíte se a dolů už neslezete. Tak pojďte se mnou. Ale ne, já zůstanu tady. Co tady budete dělat? Já tu zatím pověsím ty lampiony. A jestli tu nebudete do dvou, tak i sebe. A počkejte, každou noc vám budu u postele kručet hlady. Dobře, ve dvě jsem tady. Je toho hodně. Je toho moc. Budeme si to vůbec všechno pamatovat? Já určitě. Ale Bianco, no. Nezdá se ti, že ten Giacomo je tak trochu jiný? Jiný než kdo? Než Marcello. Nezdá se náhodou spíš tobě, že ten Marcello je tak trochu jiný? Jiný než Giacomo? Tak trochu jiný. Ten je úplně jiný. A docela jiný než všichni ostatní. Než mužský vůbec. Tak pozor, Giulietto. Podívej se. No, vidíš ten medailonek? No. No, tak to je moje maminka. Je, to je krásná paní. Jo, krásná, ale taky moudrá, víš? A ta mi vždycky říkala, pamatuj si, Bianco, když se ti jeden mužský začne zdát jiný než ti ostatní, buď opatrná, protože některý mužský, a to si dobře pamatuj, některý mužský jsou všichni stejný. Tak teda buď opatrná, Giulietto, víš? A vůbec buďme opatrný v obě. A jestli chceš, tak já ti toho Marcella vyzkouším. No, anebo radši Giacoma. A víš co? Co? Vyzkoušíme je obě. Oba? Nám oběma. A tvrdě. Co? Já mu dám podzemní chodbu. Já mu dám šifrovací klíč. Já mu dám nehluční střelný prach. No, podívej se. Tady, v tom prstenu mám tu nejtišší válku vůbec. Cože? Jed? Jo.
a rychlý. Ne, Janko. Počkej, Julieto, počkej, zachovej klid. Práškový cukr. No, my jim ukážeme, co je to nehlučné zabíjení. Ptáček na větr. Cikátky v korunách. Někdo si v dálce zpívá. A bum, voják se kácí. Počkej, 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 voják se nekácí. Voják se mleze. Kde? A po čtyřech. Podívej, tamhle. No jo, ale vždyť to je Giacomo. Cože? Giacomo sem jde. Ne, nejde, plazí se. To bude asi z toho hladu. Jo. Jednou se vpadne, protože má vojácký vrtochy. Mm. A po druhý se připlazí, protože má hlad. No. Ale aby tak jednou přišel jen tak jako mužský, to ne. No jasně. Počkej. Jako mužský, říkáš? Jo, jako mužský. Víš, Julieto, mužský ho musíš někdy probudit. Vyborcovat, víš? A my přece máme čím, ne? Ah. Já si tady na něj pěkně počíhám a pak to na něj rozbalím. No, Bianco. No, rozumíš, no. A ty pěkně nachystej víno, rychle, dobře. A potom zmiz dovnitř. Nejsi doma, rozumíš? No, nejsem doma. Tak utíkej, Julieto, už je tady. Pěš si, pej. Jdi jdu. Konem, dělej. Bianco, vy? A hledal jste snad někoho jiného? Ne, ne, totiž já... Ano. Myslel jsem, že jdu do Malého sedla. Oh, a kde myslíte, že jste, Giacomo? V Malém sedle. Oh. Došel jste přesně. A ani jste se nezadýchal. Výborně. A Julieta? Ach, ta. Ta, co je, kde je? Víte, Giacomo, určité věci může dělat žena nebo muž. Ano. Ale vedle toho jsou práce vysloveně mužské a jiné vysloveně ženské. A tamhle vzadu bydlí jakýsi Vittorio. Vittorio? Vdovec. Víte, mladý vdovec. Chybí mu ženská ruka. Podívejte, třeba tohle splétání líka, to je vysloveně ženská práce, že? Bianco, co to? Vittorio, to víte. Osamělá žena. Proboha, Bianco, co její to? Vinice, Giacomo, její vinice, ty by zase potřebovali pořádnou mužskou ruku. A nejenom vinice, chápete, že? No a ten Vittorio... Počkejte, Bianco, co to děláte? No co dělám? Odhaluji vám pravdu, Giacomo. Ale ne, ne, tady co to děláte těma rukama, tady s tou slámou? Ale to není sláma, to je líko. Líko? Ale proč? Bianco... 6 měsíců, vám to snad mohu říct. No, copak? Ne, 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 teď cítím, že vám to prostě říci musím. Ne, jistě, musím. Bianco, 6 měsíců, ano. Tajně po nocích, ano. Splétám z provázku provaz a z provazu žebřík. Jaký žebřík? I to vám už tedy prozradím? No. Provazový. Chápu, uť. Ano. Co? Bravo, Giacomo. Na co Marcello? Marcello o tom nic neví. Já mám totiž ten žebřík schovaný pod kavalec. Pravý Simo můj, stateční rytíři. Tomuhle já říkám útěk. Jste důstojní, Giacomo. Jste šlechtic. O, Bianco, vidím, že mě chápete. Chápu. Bianco, vy jste vznešená duše. A každý útěk, Giacomo. Znáte přece dějiny vojenství, Velmi ne? Dobře. Každý útěk je spojen s rozvahou, námahou a... statečnost. Odvahou, že? O, Bianco, jak vy to chápete? Madonna mi jako na to chápe. Bianco, jste šlechtična. Aristokracie není věc rodu, nýbrž ducha. Tak, a máme to. Takže vy si už 6. měsíc pletete ten žebřík. Jde to pomalu, co, Giacomo, pomalu. 2 ruce jsou totiž málo. Málo, ale Giacomo, 4 ruce. 4 ruce jsou 2x víc. Moje ruce jsou vám k službám. Giacomo, a nejen moje ruce. To je skutečně velmi silný pro vás. Ale... A ty vaše ruce. Ale nejen ruce. Giacomo, vidíte? Velmi, velmi silný pro vás. Bianco, ano. 6. měsíc pletu ten žebřík. Já vím, vím, vím. Měl jsem začít dřív. Mohl jsem být dál. Dál? Ano, dál. Já prosím. Vy si pletete žebřík už 6. měsíc, Giacomo. Ale jiné věci si asi pletete už dávno, co? Myslel jsi se vším začal... trošičku moc pozdě, vy popleto. Pozdě? Ne, Bianco, vy říkáte pozdě. Ano, pozdě. Bianco, nikdy není pozdě. Ne. Pojďte blíž. No, ano. Pojďte. Ano. Bianco. Ano. Bianco, já. Ano. Giacomo.
Já dopletu ten žebřík! Oh, ano, ano, jednoho dne jej dopletu a zmizím ke svým vojákům. Bianco, Bianco, vy mne opouštíte! Oh, nevadí, vrátím se ke svým vojákům, ke svému pluku. Vojáci, jsem tu. Jsem u vás. Vojáci, nástupem nástup! Utvořte šiky, utvořte čety, utvořte roty. Vaše nejjasnější jasnosti, můj největší a ze všech nejkrásnější veliteli, hrabě Giacomo Campoporte della Signoria hlásí příchod a současně předává svého vězně hraběte Marcella della Torre dei Bonfratelli. Vojáci, nástupem nástup! Nástup do šiků, nástup do čet, nástup do rot. Před rokem v těchto místech dozněly zbraně. Dozněl tu třesk šavlí a rány bambitek. Před rokem pohasla zloba a nenávist a nad naším krajem se rozptýlil dým bitvy. Té slavné bitvy, v níž naši hrdinové dokázali, že pro věc velikou a svatou dokážou nasadit své životy. Oh. Na jejich statečnost a mužnost a zmoudření. Na odložení zbraní. Před rokem v těchto místech dozněl třesk šavlí. A rány z bambitek. To znamená, že opět promluvili muzy. A promluvili moudře. Překryt, tady máte špek, sýr, uzený maso, olivy a víno. Tak na to, aby přilétali zas a znova. Nádherně obtěžkány košíky s jídlem. Ne. Prosím? Říkáme, že ne. A co to znamená? To znamená, že to přilétání dneškem končí. Ale jak to a proč? No tak, Vittorio by se asi zlobil. Mm. Jaký Vittorio? No její Vittorio. A Angelo taky, pánové. Jaký Angelo? Její Angelo. Můj, pánové, můj. Víte, úroda je strašně krásná věc. Ale je to dřina. A my jsme sami. Pochopte to, každý má v životě nějaké to poslání. Vy takové velké, vznešené a svaté. A my takové docela všední. Vy na to svoje stačíte. Jste odvážní, silní, ale my na to svoje nestačíme. My jsme totiž slabé a křehounké a my potřebujeme někoho, kdo umí pokopat zemi. Vittorio. Očesat olivy. Angelo. Sklidit hrozny a kydat hnůj. Janko, prosím tě, o tom už dost. To jsou přece jenom naše hloupé ženské starosti. Hmm. A teď? No, teď je tady oslava. Nápad. Teď máme důvod smát se, radovat a pít. Tak na to naše dnešní rozloučení. Prosím? No na ten váš odchod. No na ten váš slavný návrat domů. Ať žije Monteluca Capucinata. Ať žije Monteluca Capucinata. Asi budu zpívat. O hrabě, pro boha, ovládejte se, jsou tady dámy. Já budu zpívat. Bianco, prosím. Ucpěte mu ústa. Ráda, polipkem. Marcello? Madonna mia, Bianco, co by tomu řekl Angelo, co by tomu řekl Vittorio? Čemu, Giacomo? Tomuhle. Giulietto. Giacomo? Sí? Giacomo, pojďte, přineseme ještě víno. Přineseme víno, Marcello, ano. Sí. Dámy, promiňu. Tak, ano, sí. Teď, Giulietto, teď je ta pravá chvíle. Vyndejte náboj. Jo. Já vám dám nehlučný střelný prach. My vám ukážeme, co je to tiché střílení, vy. Teď, anebo nikdy. Už jdou, Giulietto. Jedem. Zmije. Řekni to ještě jednou. Ještě třikrát to řeknu si. Zmije, jedovatá zmije. To je přesně to, co jsem chtěla slyšet. Teď už nebudu mít vůbec žádný výčitky, až tě zabiju. Já tě zabiju hned. Rány boží, co to slyším? Dámy, co pak to je? No tak dámy, uklidněte se. Vy mlčte, Giacomo. Ty jsi líbala Marcella, mého Marcella. To ty, Giacomo, který je můj. Dámy, co ten Vittorio? A ten druhý, Angelo. Ale vy mlčte oba. Tak ty jsi smyslela, že tě ušetřím. A podívej se tady na tu bambitku. Ne. A pokřižuj se, Giulietto. Pro boha, Bianco, ne. Zabiju. Ne. Díky bohu, bambitka selhala, nespustila. Co to říkáte, hrabě? Ne, bambitka spustila. Cože? A neselhala. Co říkáte? No, jistě, chápejte, byl v ní ten můj nehlučný náboj. No, to je úžasné. Hrabě, to je úžasné, podívejte se, Giulietta klesla. To je opravdu úžasné, já vám blahopřeji. Děkuji, hrabě. Děkuji pěkně. Vy vole. Tak vy jste mi ji zabil. A ona ho nám nemilovala.
Slyšel jste to přece, říkala můj Marčelo, můj Marčelo, můj Marčelo. Bianco, abyste řekla můj... Na tom už nezáleží, ne, na tom už teď nezáleží, Giacomo, ale já milovala vás. A s tímto vyznáním teď umírám. Bianco, proba, co to děláte? Co to dělá, co to dělá? Co bylo v tom prstenu? Jistě jed, podívejte se na tu nešťastnici. A co teď? Co teď? Teď rychle pryč. No a kdyby něco? A kdyby něco, tak nic. No co nic, jak to nic? Co, když jsme tu nebyli, nic nevíme, ano. Nic jsme neviděli. Neviděli. Chápejte, já neznám vás, vy neznáte mě. Ano, hlavně tedy pryč. Ano, tiše a rychle pryč. Ano, a daleko, ano, co nejdál. Tiše, rychle, tiše. Říkal jste něco? Jako já? Ne, vy jste něco slyšel? Říkal jste hů. A ne. Julieto. Marcello. Bianco, vy nejste. Ne, Giacomo. Marcello. Julieto. Pojďte. Pojďte, Marcello. Bianco, to je úžasné. Giacomo, pojďte, pojďte. Dobré jítro, hrabě. To je bolest, co? Mně snad ta hlava praskne. Jo, toto chladí, toto chladí. Kape vám voda na košili. Ještě, že je pondělí a vyslýcháte vy. Je, co kdybychom se pro dnešek. Ano. Giacomo, podívejte. Co je to za chlapa, co si to sem k nám šine? Vím já. Hej, vy! Vy jste zdejší. Ne, a vy? My taky ne. A uniformy, vojáci? No, vlastně ano. No, vlastně ano. Odkud? Monteluca Capucinata. Monteluca Capucinato. Znáte to? Ovšem je to znám. Ještě do nedávna jsem tam byl. No ne. A co dělá jeho nejjasnější jasnost náš kníže Giuliano? Tomu se narodil syn. Syn? Sláva, třikrát sláva, hurá, syn! Syn, počkejte, syn, jak to? On je přece vdovec. Ne, počkejte, a co náš vládce kníže Alberto? Kněžna Anna Claudia Sofia, manželka knížete Alberta, porodila syna. Syna, slyšíte syna, hurá, sláva! Jaká pak sláva, jaký pak hurá? On to v obou případech je jeden a ten tý syn. Takže náš kníže Giuliano. A naše kněžna Anna Claudia Sofia. Mají spolu syna. A co chudák manžel naší nejjasnější kněžny, kníže Alberto? Ten zmizel. Jak? Bez stopy. Naprosto. No, on prý byl vždycky tak trochu... Co? Podivín. Víte, spíš vědec, nežli vladař nebo manžel. Jo. A taky trochu turista. Něco jako poutník, nebo tak nějak, rozumíte? Jo. Tak tedy naše kněžna. A náš kníže. No dobře, ale co tomu říká Monteluca Capucinata? Monteluca Capucinata neexistuje. Prosím? Neexistuje. Právě tak, jako neexistuje Monteluca Capucinato. Jak to? Ta dvě kníže spíš už nejsou. Co? Zmizela. Spojila se v jedno jediné. Monteluca Capucinati. Ne. Ano, armády byly rozpuštěny a zbraně uloženy do muzea. Kam? Do muzea. Otevřeno denně kromě pondělí, důchodci a děti platí polovice. To přece nejde. Nikdo přece nemá právo, nikdo nesmí. To je historická svévole. A je to proti duchu dějin. To přece byl smysl mého života. Já to nepochopím. A já to snad pochopím. My to nepochopíme. A jen to zkuste. Už proto, že někdo hold začít musí. Rozumíte? Ne? Tak já raději půjdu. Já to nepochopím. Já to prostě nepochopím. Ale jo, vy to pochopíte, vy jo, ale já ne. A proč vy ne a já jo?
protože sám jste to právě říkal, vždycky jste si přál takhle žít. Krásný kraj, hodně masa, vína, síra. A vy ne, jo? Ne, já jsem nikdy nic takového neříkal. Neříkal, ale přál bejt za školou, jste říkal? No, to jsem říkal. No, tak vidím. No nic, tak tady zbalíme ty lampiony a půjdeme, co? No, já bych je tu zatím nechal a taky bych zatím nikam nechodil. Ne? Budou tu ty dvě svatby. Svatby? No jistě, Bianca si bude brát toho svého Angela a Julieta toho Vittoria, ne? Víte, já si myslím, Marcello, že ani Vittorio, ani Angelo neexistují. Prosím? No jistě, oni si je na nás vymysleli. Chtěli probudit naši žárlivost, chápete? A víte, že jo, víte, že já jsem žárlil. Marcello, a já snad ne, já jsem žárlil víc než vy. Ale já jsem žárlil líp. O, jenomže já víc. A jak já jsem nádherně žárlil. No, takže svatby nebudou. Leda? No, jo, to už mě taky napadlo. Leda, že by tu dvě svatby přece jenom byly. Jo. Ale víte, co to znamená? Jo, vím, dovedu si to představit. Kopce masa, sejra, vošatky oliv, celý pečený prasata a rybník vína. A potom? Slyšel jste je? Vokopat zemi, zčesat olivy, starat se o dobytek, sklízet víno a kydat hnůj. No, ale fuj, takže to znamená... To znamená asi pryč, nemyslíte? Jo. Rychle, tiše a hodně daleko. Co nejdál? A hned. Dobré jitro ti přeju, Giacomo. Yeah. Jak jsi se vyspal, Marcello? Santa Lucia. Giacomo, co budeme dělat? Jsme v šachu. V šachu? Marcello, v šachu jsme byli do včerejška, ale dnes je to mat. A ne tak docela. Zkusíme to s Rošádou. Milé dámy. Dámy milé. Právě jsme tady teď hovořili o tom. O tom, že po té dnešní krásné noci se jak se shodujeme v tom. Ano, v tom, že bychom vám snad měli oznámit. Že bychom vám snad měli otevřeně říct. Tak, že si vás chceme vzít. Ne. Prosím? Ne. Také my jsme o tom hovořili a došli jsme k názoru, že... Že po té dnešní noci... Ano, že po té dnešní... Krásné noci si nás vzít musíte.